Hejbej si s nima, jenom si s nima cvič. To je, že s nima neháš. Ale počkej, ono budeš mít... Jsme nejstarší z vesnice, co ještě nebyli dáš, protože dáš se vždycky pálí. Pak na poli, tak vždycky musí být někdo novej. Michal Petraho. Bratránek, ne? Ne, dělá instalatéra, že si ho pak vezme. Nechceš napít, Vojto? No jo, ještě. Se napij a pak bude to co? Pak jsme museli, jak tam pak hodit do toho, ne? Snad to půjde. Ať si tam najde pro... Tam opatrně.